vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u věštby ze sojčích per. A vy si v tuhle chvíli můžete položit v duchu nějakou otázku a symboly, které se tady budou vyjevovat, nebo informace, které budete dostávat, a potom budou sloužit vám k tomu, abyste se na tu svoji otázku podívali jinýma očima. Takže každý z vás si tu svoji otázku může přebrat zcela jinak. Nicméně ty symboly se pokušte vyložit pro svoji stávající otázku. To, co mi přišlo zajímavé, je, že mi stranou odpadlo toto pírko úplně mimo obraz. Je to nějaká malá záležitost týkající se té věci. No a teď už se s váma budu dívat. Máme tady dvě pírka, která leží synchronicitně vedle sebe. Padají nám hlavou dolů a překrývají nám nějaké štěstí. Štěstí, které nemyslím, že by bylo nějakým způsobem utemlované, ale protože nám tyto dvě pírka překrývají to štěstí, tak to štěstí se dotýká těchto dvou záležitostí, těchto dvou věcí. A ještě nám visí nohama v uvozovkách za hřebíček na takovém trámku. Zdá se, že je ještě potřeba nechat věci trochu uzrát. Připomíná mi to doslova šišku salámu, která visí někde ve špajzu nebo v komíně nebo někde a potřebuje svůj čas k tomu, aby byla lepší, aby dozrála. Jsou tady další vlivy, které se snaží tu záležitost urychlit, ale je to jenom takové plácání. Přijde mi skoro, že to jsou dva lidi, kteří mají nějakou chytrou radu a říkají, běž do toho, nenech si upláchnout tuhle záležitost a vy vnitřně můžete vědět, že není ten správný čas, že je právě nechat ty věci uzrát a proto říkám, že se tady tak jako plácají po ramenech, jakože si chtějí připadat trošku nějak chytřejší, důležitější, ale tím by vám mohlo to štěstí trochu utéct. Zároveň mi tohleto přijde v jiném vhledu i jako stěrače auta. A vidím tady člověka, který jede autem, prší nebo hustě sněží a něco nám tady přebíhá přes cestu, něco, pozor, barevného, něco viditelného, ale já to můžu přehlédnout, když nedávám pozor. Není tady zatím řečeno, proč jako řidič ten pozor nedávám, ale je vidět, že se tu pak děje příliš mnoho věcí najednou. Tady potom je nějaké riziko třeba hromadné havárie, které by mohlo vzniknout díky tomu, že nedávám pozor na to, co je přímo přede mnou a věnuji svoji pozornost něčemu jinému. I když, jak říkám, tady v sojčích perkách není vidět, co ta záležitost je. Tady ty dvě pírka mi připomínají pomyslně ty dva prsty, o kterých jsem hovořil v poslední věštbě s kouřem, které pouští ze svého sevření něco, tu kuličku, která padá do hry. Takže mi přijde, že tady máme znovu tuhle tu informaci. Ta kulička, která padá do hry, je podle mě v tuto chvíli nějakým osudem, něčím osudovým, co má rozčísnout moji situaci. Já si tady vezmu pomoc své věštecké kameny a kostky. To, co mi vylétlo stranou, je kostka a dopadla k té malé záležitosti a říká, že tím je splacená karma. Tedy v určitých věcech, které teď řeším, malinká část odejde do minulosti, ale je splátkou karmy. To, co se nám tady odhalilo, je to štěstí,
Co se týká vhledu skrz automobilové okénko, tak tady je už vidět i někdo jiný, který jde po boku toho štěstí. Přijde mi to jak matka s dítětem. A pozor, pak je tady ještě jedno dítě, které je připlácnuté kamenem, že nemusí potom dojít ke šťastnému vyváznutí z té situace. Tak pozor na to. A nezapomeňte si i tuhle situaci, ale překládat symbolicky, tedy ve vztažení k vaší otázce se nemusí jednat o autohavárii, ale může se jednat o to, že přehlídnete v tom, co se děje, ku příkladu záležitosti týkající se dětí. Třeba během rozvodu, nebo během něčeho jiného. Možná upřednostníte spíš svoje vlastní zájmy, než zájmy svých dětí. A pak to neznačí štěstí. Vidíme tady silnou koalici dvou duší, potažmo těch dvou dětí. Skoro mi tady přijde říct, že i jedno dítě upřednostňuji před druhým. Chodí mi říct, že je tady břitva, která rozřezává dlaň, ale děje se to také náhodou. Ta břitva je zástupce nějakého ostrého nástroje, ostrý nástroj, který se tady zařezává do něčeho tvrdého. Skoro bych chtěl říct do toho trámu, o kterém jsem hovořil. Je docela i možné to, že ve správný čas dojde k odšmyknutí od toho trámu. To znamená, není to tak úplně ve vašich rukou, počkáte si na vhodnou příležitost a pak k tomu přeříznutí toho trámku dojde a tyto dvě záležitosti, tyto dvě věci se uvolní a vydají svoji vůni. Tím se něco zakončí. Máme tady devítku. Tím se něco zakončí. No, když se na to ladím, tak mně přijde, že je to takhle všechno. Možná pro ty, kteří neviděli věštbu z kouře, možná bych doporučil shlédnout i tu, vzhledem k tomu, že tady byla jistá propojenost. Ještě mi chodí teď zajímavé to, že nám tady zůstávají v skrytu dva bílé kameny. A zůstávají v skrytu, co znamená, že přeskupením všech těch věcí, uspořádáním nových věcí, tam může být ještě zapomenutí koncentrovat se na to pozitivní. Že tam může být tendence vyšťourávat jenom to negativní, jenom to špatné. A domnívám se, že to vyšťourávání těch špatných věcí je z důvodu, že chci předejít nějakým věcem, že to nemá žádnou souvislost s kritikou, ku příkladu. Že to má mít pozitivní důsledek. Ale je to chyba ve vybírání rozlišovacího nástroje. Tak se vyjevila věžba ze zojčích perno a já se budu těšit na viděnou zase někdy příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Gil, Bansury, Machalová, Žaneta, Šestr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázní patroni Patrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerehová, Helena, Duchková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Lidušán, Gólová, Simona, Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Razimová, Lucie Razaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítice, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a hlavní patroni. Děkuji pěkně. Bubble presents. Unique design.
Plastic Woman. Máš to na plachu. Call him and pull her.